Stovky lidí se zúčastnili masopustního veselí na Novém náměstí. Paní starostka vítala na radnici 8 nových občánků. Zdravá výživa bylo téma přednášky v klubu důchodců. V knihovně probíhá výstava prací žáků základní umělecké školy. Masopust je doba od Tří králů do Popeleční středy. Nejznámější a zároveň nejveselější jsou poslední 3 dny spojené s radovánkami a hodováním. Masopustní tradice spojená s průvody maskovaných lidí byla jakýmsi klínem mezi Vánocemi a Velikonocemi. Ústřední postavou byl podle tradice medvědár s medvědem. V loňském roce se město pokusilo tuto tradici obnovit a bylo to právě Stračí, odkud vzešel nápad uspořádat masopustní průvod. Cestou se zastavoval před každým stavením a obyvatelé se museli vykoupit, buď penězi, koblížky nebo něčím pro zahřátí. Můžete nám říct, co jste za masku? Jsem bába a mám tady vzadu dítě. A když ty děti zlobějí, tak si ho do té nůše vezmu do pytle a odnesu. A ve správném průvodu musí být medvěd. Jaký je tohle medvěd? Je hodnej? Je hodnej. Vypil strašně málo za tu dobu, co jsme došli ze Stračí. A jaká je pověst, když si medvěd s někým zatancuje, tak to znamená co? No, že bude plodnost u té dámy, která si s ním zatancuje. V průvodu byl i žid, kolik už si vybral? Mým odhadem zhruba 2000. Co udělá s těmi penězi? Většinu si nechám a zbytek jako učím. Letošní masopost je již po druhý, kdyby si srovnal ten první a letošní. Já jsem byl sám příjemně překvapen, že těch masek, které ani nebyly domluvené, tak dorazilo minimálně 3x až 4x tolik, než bylo loni. Takže doufám, že opravdu jsme nastartovali novou tradici, která se tady jako chytí a že si to lidi užijou. A co ten průvod všechno dělal? Já jsem si všimla, že se zastavoval u různých stavení. Tak přesně tak, protože my jsme měli jasně naplánovanou trasu, ze které jsme pouze 2x uhli. A ta trasa vedla ze Stračí a chystali jsme se hlavně tady na Štětí. Tam jsme měli štěstí, protože jsme prolomili městské hradby. Měšťané, čili občané města Štětí, nekladli takový odpor, takže jsme se krásně dostali až na náměstí a teď už zbývalo jenom převzít klíč od města, který naštěstí máme, a teďka zkrátka minimálně do Velikonoc tady budeme vládnout a jestli nás někdo pak vystřídá, tak ať to zkusí. Prosím, osobo, co jste zač? Já velím tomuhle městu, osobo. No, ale osobo, to máte asi smůlu, protože my jsme sem k vám teďko vtrhli. Vy jste nekladli žádný odpor a podívejte se, co nás je. My vás asi budeme muset sesadit. Já chci klíče od města. Tady ho mám, ale nedám. Já chci vládnout sama. Já se ještě zeptám. Madam, je to vaše opravdu poslední rozhodnutí, že jinak nám klíč nevydáte, než o ruku přijdete? Nedám, dobrovolně nepustím. Raz, dva, stop. Je to furt chytro, ta taková krásná ruka, jak se přesla, hele. Raz, dva, tři. No moment. Bo furtka je dole, ta ruka je vyklepaná ta ruka. Ale normálně dobrovolně pustila. Město na tuto akci zabezpečilo stánkový prodej s občerstvením a pracovnice domu dětí a mládeže zase drobné soutěže pro děti. Program začal vystoupením Rosty Pechouška s kapelou Bohemia Swing Quartet. Nejmladší diváky pobavil kouzelník Pavel Langer se cvičenou blechou. Loni jsme to viděli pouze na kabelové televizi. Takže dneska je to lepší. Na živo. Šli jsme kvůli malí. No, je to moc hezký. My jsme šli průvodem celou i nahoru i dolů. Moc se nám to líbilo. Tím zvonem už zvaným vůbec ne. On zvěděl na lesích. Kdyby tedy hráli pořádně, ale tohle ale není už žádná už se to moc natahuje a už se lidi rozcházejí. Já si myslím, že je velice povedená, občerstvení zajištěno, skvělý svařák a tě nás trošku zahřeje a kapela skvělá. Průvod masek jsem neviděl, jelikož jsem byl mimo, ale
zřejmě asi po ohlasu, který byl tady, byl dobrý. No, my tu nejsme dlouho, ale je to prima. Jsou spokojené, to moc hezký, je to lepší než loni. No, je to takový zajímavý, aspoň se tu něco děje. A za svého mládí zúčastnila se taky masopustu? No moc, protože já jsem původem ze Šumavy, takže jako malé děti, tam se to slavilo furt. Pamatuju hodně, ale tohle taky. No, průvody masek a to jsem byla ještě malá celkem. No, za svého mládí jsem chodila pořád, každý rok. Bohužel, já jsem z hospodářství a tam se pracovala v sobotu, v neděli, takže takový, a nebylo to ani u nás na venkově. Průvod dělali jenom dospěláci, tady se to doplňuje dětičkama, když ty mámy to, ale jinak to dříve jenom dospěláci. Líbil se ti medvěd? A pohladila se ho? Ne. A myslíš, že bys si s ním zatancovala? Jo. Zkusíme to? Program na Novém náměstí vyvrcholil štětím hlavy medvěda, který začal lidem škodit. Před samotnou popravou dal kardinál nezdárnému medvědovi poslední rozhřešení a pak už dostal slovo kap. Teďka večer, až tady skončíme, tak nás čeká skvělá zábava. Budeme do těch Velikonoc si to užívat a i když do Velikonoc ne, protože teď budeme držet ten půst a vo Velikonoce. Jenom do středy a vo Velikonoce to zase rozjedeme. Jasně. Narození miminka je velká událost, která si zaslouží pozornost. Jakmile malý človíček spatří světlo světa, začíná pro něho zcela nová etapa. Nové zážitky, nový celý život. To, jak se se svým okolím a prostředím vypořádá, nezáleží pouze na něm samotném, ale hlavně na rodičích, jen jsou mu vždy na blízku. V úterý 2. února se o svou radost přišli do obřadní síně městského úřadu podělit rodiče a nejbližší příbuzní malých ratolestí. Děti z mateřské školy Duha se ujali zahájení slavnostního aktu, vítání nových občánků a potěšili všechny přítomné pásmem básní. Paní starostka přivítala dalších 8 miminek. Dřevěné kolébky se na nás usmály a do pamětní knihy na matrice byly zapsáni. Stella Vacková, Marek Řezníček, Jakub Platil, Roman Kratochvíl, Veronika Kratochvílová, Naděžda Červeňáková, Tobiáš Tuška, a Michal David Kuča. Milí rodiče, vychovávejte svého potomka s tím nejlepším úmyslem a přesvědčením, aby z něho vyrostl řádný člověk a byl hrdý na to, že se narodil právě vám.
Témata zdravá výživa a zdravý životní styl jsou dnes velice aktuální. A taky členové klubu důchodců ve Štětí chtějí být informováni o nových poznacích. Na odpoledne 3. února si pozvali paní Ivanu Fučíkovou z Centra péče o člověka. Během hodinové přednášky jim poradila, jak o své tělo pečovat. No, vzhledem k tomu, že je dneska veliký výskyt civilizačních poruch, tak opravdu základ by měl být, aby dbali na kvalitní pitný režim, vymezený prostě bez všech těch toxinů, které dneska jsou všeobecně. Určitě se soustředit na správné dýchání a pohyb. S tím je obrovský problém dneska v Česku a rozhodně na kvalitu a sestavení jídelníčku. V Česku opravdu ten jídelníček je tak strašně dobrý, ale tak nezdravý, že potřebujeme zvyšit přísun vlastně hlavně těch živin a snížit tu záležitost těch toxických složek, které v té stravě dneska jsou. Takže to je takový základ. Když se vrátím k tomu pití, pít vodu balenou, nebalenou, bublinkatou, sladkou, která je tak nejlepší? No, u pitného režimu obyčejná nebublinkatá voda, nejlepší zdroj pitného režimu, bez bublin, bez cukrů, jenom obyčejná voda. A z jídla přidat ovoce, zeleninu, co byste tak doporučila? Priorita a základ na jídelníčku by mělo být ovoce a zelenina. Minimalizovat sacharidy, samozřejmě hlavně pečivo, bílé pečivo a zmaximalizovat právě to ovoce, ty vitamíny a minerální látky. Co dětem tak do svačiny, do školy? Aha, to je problém český. Dětem do svačinky naučit se maminky místo třeba nějaké bagetky se salámkem použít opravdu víc ovoce, víc zeleninky, nějakou třeba mysli tyčinku, cereální chlebíček, aby tam bylo trošku energie, rozhodně spíš v téhle té formě. A něco sladkého za odměnu můžou? No, zase radši nějaký oříšek a s tím sladkým opravdu velmi zřídka. Ta obezita dětská je obrovská. Dbát na to, aby ovoce bylo základním zdrojem těch cukrů. A pohyb. Je potřeba aktivní pohyb nebo dá se i tak nějak jenom procházkově? Je to otázka věku. U dětí bych volila opravdu ten aktivní pohyb. U seniorů doporučím zdravou procházku, jít si zaplavat. Je to ale nezbytně nutné. Pohyb potřebuje každý. Kdo by měl zájem o konkrétní radu, může navštívit pobočku na městské tržnici ve Štětí, kterou vede paní Jaroslava Daňová. Můžeme nabídnout hubnutí, ale žádný jojo efekty, takový ty diety, co se 10 kg zhubne, 15 kg nabere, postupný hubnutí, naučíme pít, naučíme lidi jíst, správně jíst, aby věděli, co mají jíst. Můžeme snížit i vysoký tlak, u cukrovky můžeme snížit i cukr, aby ty lidi, i když jsou starší, aby důstojně dožili v pořádku a netrápili se nemocema. Po skončení přednášky mohli přítomní podstoupit měření tělesného tuku bioimpedanční metodou. Prostor byl i pro diskuzi a otázky. A co vy, diváci, jste se svým životním stylem spokojeni, nebo jsme vás motivovali ke změně? Víte, co jedí mamuti? Schutí nebo nechutí? Víte, kde žili? A co pili? I dětský svět z fantazie doloží kus historie. Přesně tak to je. Děti ze základní umělecké školy ve Štětí zapojili svou fantazii a výtvarný talent. Pravěkými stvořeními oživili část městské knihovny. Různými výtvarnými technikami vytvořili díla, na kterých znázornili mamuty, sopečné prostředí, ve kterém žili a blechy. Věřili byste tomu? No co, podobu pravěkého parazita nám ještě nikdy nikdo nepřiblížil. Dětem se to však povedlo náramně, nemyslíte? Obrázková literatura, kterou byla výstavka doplněna, přiblížila život nejen ve Čtvrtohorách podle skutečnosti a doložených faktů. Pro všechny návštěvníky byla moc zajímavá a těžko říct, jaké myšlenky se honily hlavou těch nejmenších při pohledu na některé výtvory. Inspirace k tvoření nás všech zde byla veliká, záleží jen na tom, kam až je schopná dojít lidská nápaditost a představivost. Teď v pravěku jsme pro ní byli a spoustu z ní pochytili. Karel Plíhal, seznamte se. Český písničkář původem z Olomouce hraje na kytaru již od 15 let. S jedním ze svých solových vystoupení přichází do Štětí. Vystoupení začne ve středu 24. února v 19.30. Záda tě pod hrbou smutný.